Jaroslave, proč to nenatřel modrou? Přece jsem říkala, že by se mi to líbilo modrou. My jsme si s Věrkou říkali, že to takhle bude lepší. Jaroslave, až to budeš natírat příště, musíš to vzít modrou. Příště... Maminko, až to budu natírat příště, vy už tady nebudete. Antirezin. Chytrá barva žije nejdéle. Hej, dávej pozor. Kdo jsi? Azury, Dobře, ale jak to, že spíš? Maminčině koše s prádlem. protože tvoje maminka používá azurit. No a? A vše bylo tak měkonké, že jsem tady usnul. Opravdu všechno je tak měkké. A s azuritem všechno prádlo krásně a svěže voní. Večeře. Budeš tady, až se vrátím? Azurit najdeš všude tam, kde je krásně měkoučko. Nalil ho do misky a hodil tam Milky Way. Na otázku, co to děláš, odpověděl, podívej mami, Milky Way je tak lehká, že plave. Je totiž plná mléka a v báječné čokoládě. Věřte, že mu opravdu chutná. Výborná. Ten můj kluk se ale vyzná. Nová Milky Way.